Dobrý den, tradeři, po týdnu se s dalším komentářem pro FX3.cz hlásí Patrik Urban. Takže minulý týden americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám a protože americký dolar uzavřel týdenní svíčky blízko minimálních hodnot, tak bych očekával, že ten trend k oslabování amerického dolaru bude pokračovat i tento týden. Minulý týden byly tři hlavní zprávy. Za prvé detaily plánu na navýšení daní Bidenovou administrativou, zasedání Evropské centrální banky a zasedání Centrální banky Kanady. První zprávy o navýšení daní ve Spojených státech začaly pronikat na povrch už v pondělí. To byla zpráva, že americký prezident ukazuje ochotu akceptovat navýšení korporátní daně na 25, namísto těch původně zamýšlených 28%. Taky byla zpráva o tom, že republikáni by byli ochotni akceptovat jako menší balíček na obnovu infrastruktury. Ten by měl mít jako velikost kolem 800 miliard, ale prostě to je normální politický proces, takže jako žádný velký překvapení pod sluncem. Ty oficiální zprávy, nebo ty první oficiální zprávy, byly vyhlášené ve čtvrtek. Tady teda musíme rozlišovat korporátní daně, které by teda měly být navýšené, ale stále ještě pod tou hodnotou, kde byly předtím, než je snížil prezident Trump. Pak jsou teda daně z příjmu, kde by se měla navýšit ta poslední, jako nejvyšší část, protože ve Spojených státech není daň z příjmu plochá, ale je progresivní a hlavně by mělo dojít k navýšení daně z kapitálových příjmů a to pouze pro lidi, kteří mají roční příjem vyšší než $1 000 000. A to teda ze současných 20% skoro na 40, takže skoro na dvojnásobek. Tady je takové trošku jako usměvavé, že vlastně po publikování té zprávy došlo k výprodeju akciových trhů. Nechápu, proč to někoho překvapilo, protože o tom navýšení daní pro jako nejbohatší Američany, že, tak o tom Biden mluvil prostě od začátku kampaně, no ale budiš. Spíš je to takový, jako je tady takový zajímavý moment, že pakliže skutečně dojde k tomu zdvojnásobení daně z kapitálového příjmu, tak můžeme očekávat, že hodně jako boháčů prostě budou chtít využít těch současných maximálních hodnot na akcích a zároveň toho přívětivějšího daňového zatížení a že by teda mohli začít vybírat zisky a tím by teda poslali akcie, že jo, na nižší hodnoty. A tohle začíná jako pomalu, ale jistě korespondovat s tím, o čem jsem tady už párkrát mluvil, a to sice, že trhy stále ještě nejsou zaměřené na to navyšování daní. A já si domnívám, že prostě někdy na podzim, jo, nebo někdy prostě ke konci roku, jakože to začne být velmi horké téma a proto si myslím, že z investičního hlediska, s nějakým střednědobým nebo dlouhodobým horizontem, ty současné americké akciové trhy jsou prostě příliš drahé. A to ještě počkejte, až se začne mluvit o tom, že dojde ke třeba k nějaký jako nový dani, speciální dani na krypto. Jo, to by taky bylo jako takový pěkný vliv na kryptoměny. Druhou věcí teda bylo zasedání Evropské centrální banky. Tady relativně není o čem hovořit, všechno zůstalo při starém, žádné změny se nekonaly. Ano, že ho zopakovali, že jsou jako připravení nakupovat víc a v případě, že to bude nutné, ale zatím ty vlastní nákupy prostě zatím nějak nahoru nešly, i když to signalizovali, takže nic se prostě nestalo, asi bude zajímavější prostě to příští zasedání v červnu, ale do toho je prostě daleko. Myslím si, že nejzajímavější podle mě ale bylo to zasedání Centrální banky Kanady. Ta sice nechala sazby bez změny, že to se všeobecně čekalo, snížili nákup, nebo snížili ten celkový objem nakupovaných dluhopisů ze 4 miliard kanadských dolarů na 3 miliardy za měsíc. A to samo o sobě už je důležité, protože ještě prostě před rokem, když se Centrální banka Kanady začala, jako, když se vrhla na to uvolňování pomocí nakupování dluhopisů, tak začali toho nakupovat opravdu hodně a jako začali uvolňovat docela drasticky. Navíc tady je jako docela výrazně navýšili odhady růstu HDP, a to nejenom pro tento rok, ale i pro příští rok, a komentovali i jako očekávané navýšení globálního HDP. A tohle je jako důležitá událost, protože centrální banky znovu a znovu upozorňují na to, že jsou připravené dále uvolňovat. Ale mám pocit, že se brzy dostaví doba, kdy prostě začnou ty nákupy omezovat. A možná, že začne jako druhá třeba prostě Centrální banka Anglie nebo Fed,
Jo, speciálně ta centrální banka Anglie. Berte to tak, že ještě před několika málo měsíci se seriózně mluvilo o tom, že možná přijdou negativní sazby. A teď je to varianta, která prostě nepřichází v úvahu. Takže domnívám se, že je potřeba dávat v budoucnu jako pozor na rozhodování o sazbách. A pak, když přijdou zprávy z nějaké další centrální banky o zmenšování nákupů, tak to bude logicky jako dobrá zpráva pro tu danou měnu a vlastně mohlo by to vést k tomu začátku utahování monetární politiky centrálními bankami. Na závěr ještě taková perlička, jeden americký podílový fond, tak ten ztratil prostě přes 500 milionů dolarů ve svém derivátovém portfoliu kvůli jako cíleně špatně oceněným exotickým produktům, které teda drželi. A ten regulatorní úřad spolu s FBI už to jako začali vyšetřovat. Dokonce to začal vyšetřovat i státní zastupitel New Yorku. A tohle je důležité kvůli tomu, že myslím, že na to lze dobře aplikovat to rčení o Švábech. Jo, totiž, že nikdy není jenom jeden Šváb. Vždycky jich prostě časem vyleze víc. A kdyby se ukázalo, že těch firem bude víc, a myslím si, že to je prostě pravděpodobný, takže by to byl další jakoby rizikový faktor proti dalšímu růstu akcí. Ale to je samozřejmě jenom pro, řekněme, střednědobé nebo dlouhodobější prostě pozice. Co se týče zpráv na tento týden, v pondělí máme německé IFO, v pátek jsme měli velmi dobré výrobní PMI z Německa, takže bych očekával, že i tady přijde jako dobrý výsledek a že by to teda mohlo dál pomoct euru. V úterý je inflační výhled centrální banky Japonska, ve středu je australská inflace, pak máme projev Lagardové a hlavně zasedání FOMC, potom, že bude tisková konference, ve čtvrtek bude první odhad HDP, na to dávajte pozor, no a potom týden zakončíme kanadským HDP. To FOMC asi nic novýho nepřinese, já si myslím, že i přes ty solidní data Fed žádné změny neohlásí a neohlásí ani, jako že by o těch změnách vůbec mluvili nebo že by o tom hlasovali. K tomu dojde někdy prostě na podzim, kdy přesně to se jako neodvážím odhadovat, ale prostě někdy na podzim nebo ke konci roku. No. Jako vždycky, jako první teda nejdřív mrkneme na vývoj na indexu amerického dolaru, tady vidět, že prostě ten výprodej dál pokračuje, že jo, tady prostě tyhle ty maxima vlastně korespondovaly pěkně s touhletou hladinou, jo, takže aspoň jako technicky, že to vypadá dobře, ale tady prostě není teďko nic, jo, tady je vlastně až prostor prostě k návratu na těch 90, což jako ne, že by to bylo nějak daleko, ale díky tomu, že ten krátkodobej downtrend je tady evidentní, tak prostě cílem je teďko těch 90, nebo blízko 90. No a potom teda ten hodně dlouhodobý support prostě po těch 88, nějakých 75. No, to je ta hranice, o který jsem mluvil prostě celý podzim a celý jaro. No, takže tohle to je zajímavý cíl. Rozhodně tady nevidím nic, co by značilo obrat. Poměrně zajímavě vypadá Bitcoin. Vlastně po tom, co jsme prorazili pod tu nahoru mířící trendovou čáru, tak se ta situace technicky jako velmi výrazně změnila. Tady vlastně to bylo nějak před třema týdnama, když jsem říkal, že od nějakého 22. dubna, od 22. února prostě jsme vlastně neskočili, jenom jsme tady konsolidovali a prostě nevytvořili jsme nový maximum. Pak jsme teda vytvořili to maximum a hned jsme prostě propadli zpátky, no a ten výprodej teď pokračuje a vlastně dokud jsme prostě pod touhletou nahoru mířící trendovou čárou, dokud jsme pod těma klouzavýma průměrama, dokud vytváříme nižší minimální hodnoty, tak tady bych to jako do longu rozhodně neviděl. Nicméně, když se podíváte na velikost těch propadů, tak zase zatím to není žádná obrovská změna, jo? Protože už prostě od začátku roku, jo, teď jsme měli tady prostě 30% pád, 25%, 20%, jo, teďkon 27%. Takže zatím to pořád ještě je, řekněme, pád, který prostě na tom Bitcoinu vidíme jako poměrně často. Ta situace se změnila technicky, to jako určitě, ale zatím to není žádná prostě kapitulace, jo? Zatím se tady víceméně nic moc nezměnilo. Navíc teda musím uznat, že ta středniční, no tohle to vlastně díky tomu, že obchodujeme, že jo, i v sobotu v neděli, tak tohle to je teda ta páteční svíčka. Jo? Takže jako nevypadá špatně. A kdyby jsme se dostali nad tohleto maximum, těch 52 500, tak si myslím, že by to teda mohlo jako potvrdit, že
máme teda vyšší maximum a doufejme jako vyšší minimum a že by teda jsme mohli zamířit zpátky nahoru. Ale šlo mi o to, že prostě zatím ten výprodej, který tady vidíme za posledních pár dní, byť to sice může vypadat poměrně dramaticky, protože jako z nějakých 65 tisíc na jako pod 50, tak to je jako velký pohyb, ale procentuálně to zase není až tak neobvyklý. Jo. Tady prostě ještě jsme, že jsme viděli větší pohyb vlastně na začátku roku. Jo. Takže klidně prostě zpátky na jaký 45 tisíc můžeme propadnout. Minimálně na těch 45 tisíc vlastně tak tady jsou ty předcházející minimální hodnoty, takže tam je taková další jakoby zóna supportu, kde by se ten trh aspoň na tom grafu něco je, že by se ten trh tam mohl zastavit. Teď teda podíváme se na euro. Celkově si myslím, že nám to vyšlo dobře, že ten odhad, že prostě americký dolar bude oslabovat, tak to vyšlo. Zase tady máme tady překřížený ty klouzavý průměry, už jsou jako správně seřazený. Nechtěl bych vstupovat prostě do longu, že takhle daleko od toho klouzavého průměru 10, ale kdyby tady došlo k návratu na nějakých prostě 20, 20, 20, 30, tak si myslím, že by se to dalo koupit. No a cílujeme teď těch 21,76 a tam se potom teda ukáže, protože jako to, že lze očekávat zrychlení vakcinace v Evropě, to je pravda, ale jako z hlediska diferenciálu úroků, tak ty Spojené státy na tom jsou pořád líp. Takže jako tady uvidíme, ale teď to krátkodobý momentum je prostě nahoru. A pak tady máme Sterling. Sterling velmi pěkně se odrazil, takže ten pohyb, který jsme viděli v pondělí, ten byl opravdu jako dost solidní po této krásné jako outside svíčce. Takže technicky to tady vypadalo pěkně. Kdybyste si tam chtěli prostě nakreslit takovouhle nějakou jako trendovou čáru, tak vlastně dokud jsme nad tou trendovou čáru, tak by to měly být dlouhý pozice. Jo. Takže tady ano, měli jsme tady takovýhle jakoby retracement a smazali jsme prakticky všechny ty zisky z pondělí, i když teda zase jako oni nebyli až tak malí, ale myslím si, že pořád je to dlouhá pozice. A pak máme dolar proti švýcarskému franku, když se podíváte, tak vlastně prorazili jsme, že jo, pod tu zónu supportu, pak jsme se tam vrátili, otestovali, v pátek jsme zase vyprodali, myslím si, že teď ta úroveň 91,80, že je taková dobrá, už teď máme ty překřížený krátkodobý průměry, takže krátkodobý momentum je prostě dolů a zase o dlouhých pozicích bychom měli začít přemýšlet pouze, když se cena dostane nad ty klouzavý průměry, nebo když se prostě ty klouzavý průměry překřížejí. Zatím prostě tady bych do dlouhé pozice bych tady rozhodně nešel, protože tady prostě není nic, co by značilo, že by měl přijít ten obrat. Jo, kdybychom se aspoň dostali třeba na těch 90-30, tak tam jako můžete říct, že tady máme nějakou prostě zónu supportu, jo. Ten klouzavý průměr 100 zase není taky tak daleko, takže ten by tam taky mohl trochu zafungovat, ale zatím žádný prostě změny, vidím to spíš na short. Dolar proti japonskému jenu, já mám tady spíš pohled takový neutrální, protože zastavili jsme se na té zóně supportu v pátek, ale ten pád klidně může pokračovat. Takže já bych tady rád viděl pokračující konsolidaci a teprve potom vstup do dlouhé pozice. Nechtěl bych to kupovat prostě teď jako při tom pádu. Jo, kdyby jsme třeba vytvořili vyšší maximum, jo, nebo kdyby jsme prorazili teď na 108,50, tak jako můžeme argumentovat, že prostě máme tady retracement a odrazili jsme se a teď zase se můžeme třeba prostě pomalu, ale jistě vracet na 109,70. Ale dokud se tak nestane, dokud prostě tady nebude vyšší maximum nebo vyšší minimum, jo, můžete se klidně podívat, že jo, na ten 4-hodinový graf. Jo. Dokud na tom 4-hodinovém grafu se cena nedostane nad ty 3 klouzavý průměry krátkodobí, nebo dokud tady nebude prostě vyšší maximum, vyšší minimum, tak jako proč by se to kupovalo. Ono to samozřejmě jako někdy to vyjde, ale ten downtrend prostě vás může převálcovat, takže jako opatrně na to. No. Ale kdyby nic jiného, tak aspoň prostě tady jsme na té zóně, ale radši bych viděl ještě něco dalšího před vstupem do dlouhé pozice. Navíc pakliže by vyprodával americký dolar proti všemu, tak mám pocit, že asi nebude mít moc tendenci prostě posilovat proti japonskému jenu. Ten australský dolar, ten taky jako technicky, to je tady takový docela pěkný, jo, že vlastně potom odrazu životní zóny supportu,
tady jsme chvilku konsolidovali, pak jsme se dostali na tu zónu rezistance, takže vlastně všechny pozice, které jste měli prostě tady odsud, jestli jste tam stoupili, tak se tady dali jako uzavřít. Teď jsme zase vrátili na trošku nižší pozice, tak nějak do prostředka toho pásma. Docela často tohle vidíte, že když máte prostě takovýhle pásmo, ono to je prostě 76, 78, no, tak prostě je to 200 bodů, tak po těch 100 bodech, jakože tam má tendenci trh se tam tak jako zastavit na chvíli. Jo, takže tady je taková zóna supportu, navíc všechny ty klouzavý průměry, že jo, 10, 20, 30 a 100 jsou relativně blízko, takže dokud jsme nad 76, 70, tak bych to viděl na dlouhý pozice a spíš si myslím, že bychom mohli zase cílovat těch 78. Jo. Na novozélandském dolaru tady ta situace je taková podobná, jo, že i tady vlastně mi přijde, že jsme se jako odrazili, jsme teď nad 10, 20, 30 a dokonce i nad 100. Jo, trošku prostoru tady je, myslím si, že ten australský dolar vypadá lépe, ale prostě prostor tady je, myslím si, že to do té druhé pozice jde docela pěkně. Pak máme kanadský dolar, ten teda byla docela jako zajímavý pohled, vlastně tahle ta svíčka, že to bylo, když byly ty sazby vyhlášeny, tak je takový jako úsměvný, že vlastně máme tady takhle dlouhou konsolidaci a potom máme ráno nejvyšší hodnotu za posledních prostě kdo ví jak dlouho, tady od poloviny března, jo, nejvyšší hodnota od poloviny března, ale zároveň ten stejný den i nejnižší hodnota od poloviny března, tak to je takový úsměvný, no ale prostě všechno to tady míří dolů, jo, jak ty krátkodobí, tak ty dlouhodobí, prostě všechno to míří dolů a myslím si, že prostě fundamentálně by teďkon ten kanadský dolar měl být podporovaný. Mně se líbí kanadský dolar jako do longu, jako koupit kanadský dolar proti něčemu, otázka je, že teď proti čemu. Mně se do té doby, co americký dolar posiloval, tak jsem prostě, že ho nechtěl kupovat kanadský dolar proti americkému dolaru a spíš jsem prostě to chtěl prodat na euro. Jenomže teď se ta situace tak jakoby obrátila, že mám pocit, že spíš short na dolaru proti kanadskému dolaru je lepší než na tom euro proti kanadskému dolaru. Jo, ono jako euro proti kanadskému dolaru prostě trošku prostoru tady je. Já si myslím, že by se to jako dalo prodat na trošku vyšších hodnotách. Až na to, že tady riskujete, pakliže se euro zblázní a vrátí se prostě na 24, tak se můžeme klidně dostat na nějakých prostě tady 56, 57. A to zase je docela daleko. Jo. Ten euro proti kanadskému dolaru, to je taky měnový pár, který občas, když se jako rozjede, tak jede dlouho a hodně. Jo. On jako, samozřejmě tenhle ten pohyb je jako extrémní, jo, ale prostě 40, nějakých 43 až prostě 60. Jo. Tak jako to je obrovský pohyb. Takže pozor na to, ale mám pocit, že americký dolar proti kanadskému dolaru je teď na long kanadského dolaru docela se nejlepší. Euro proti sterlingu, tady měli jsme sice menší výprodej, ale zase vrátili jsme se na ty maxima a mám teď pocit, že by se to dalo koupit, protože to tady prostě míří všechno nahoru. Kdyby jsme se dostali na těch 88-60, by se to zase dalo prodat. Ale prostě teďkon, jo, měli jsme retracement, odrazili jsme se, jdeme trošku vejš a celkově mám pocit, samozřejmě tenhle ten pohyb je způsobený tím, že prostě euro šlo nahoru a sterling šel dolů, tak jako logicky, ale myslím si, že prostě po tomhletom retracementu, že by sterling zase mohl namířit vejš, ale teďkon to vypadá, že euro by mohlo posilovat ještě rychlejš. No. Ty americké akcie, prostě měli jsme tady menší retracement, maličkej, ve čtvrtek taky maličkej, ale prostě, že pořád jdou vejš a vejš. To se prostě nedá se to prodat. Jako z krátkodobého hlediska, jako jestli se chcete svést na tom pohybu nahoru, tak samozřejmě dá se to, ale i z hlediska nějakých swingových pohybů, prostě to se to prostě nedá prodat. Jo. Ty německé akcie, ten výprodej tady byl maličko větší, ale i tady prostě ten výprodej pokračuje a mně se to tady pořád docela líbí. Vlastně tato konsolidace, která skončila, že tím průrazem nahoru, tak prostě ten pohyb je sice poměrně velký, ale prostě pořád, že pořád to tady všechno míří nahoru, takže já si myslím, že by se to dalo by se to koupit. No. Pak jsme tady měli teda průraz na zlatě, vlastně od té doby, že tady jsme měli to, řekněme, dvojitý strop, jo, jako tohleto maximum je trošku vyšší, ale prostě zatím jdeme nahoru, no a jak se nám ta situace jakoby změnila, jo, že po dlouhý době, co jsme tady padali a prostě cena byla pod,
tak najednou cena se vrátila nad ty tři klouzavý průměry, takže to krátkodobý momentum prostě začalo mířit nahoru. To samozřejmě neznamená, že se to nemůže obrátit, jo, ale prostě jenom to znamená, že ten downtrend, který začal prostě na začátku roku, ani ne, ještě dál, tak prostě ten downtrend by teoreticky mohl být u konce, anebo minimálně vyznačuje známky únavy. Jo, takže tady prostě konečně to začíná dávat smysl. Teďkon já tam nechám těch 17,44 jako zónu supportu. Vlastně pakliže by ten uptrend měl pokračovat, tak nesmíme propadnout pod 17,44. Pakliže bychom propadli pod 17,44, tak se velmi pravděpodobně vrátíme zpátky na těch 16,80. Takže to je spíš taková zóna prostě z hlediska pohybu, aby na tom grafu bylo něco, podle čeho se dá prostě limitovat nějaký risk. Pak máme ropu. Na té ropě bylo zajímavý úterý. No, vlastně si všimněte, že jsme se dostali na tu zónu rezistance, pak jsme tady konsolidovali a potom přišla poměrně velká obratová svíčka. Jo. Tohle je outside svíčka, jako, která vypadá velmi pěkně, navíc na dobrém místě. Ale prostě zatím se tomu nechce. No. Jako, jo, ve středu jsme ještě teda prorazili na nižší hodnoty, takže vlastně ten signál k prodeji už byl dán. No ale od té doby zase čtvrtek, pátek jdeme nahoru. Takže ten signál k shortu sice byl pěkný, na dobrém místě, ale zatím se mu to teda moc nechce. Takže jako tady, pakliže se urychleně nedostaneme prostě pod tuhletu nahoru mířící trendovou čáru, tak mám pocit, že tady spíš hrozí prostě, že půjdeme vejš. Ale signál to byl dobrý, jo? To vypadá ta úterní svíčka pěkně. Pak máme teda na euro proti kanadskému dolaru jsme koukali, ten novozélandský dolar proti kanadskému dolaru, zatím bych to ignoroval, ale kdybychom se vrátili někam zpátky prostě na těch 92, tak si myslím, že by se to dalo prodat. Jo. A teda to mě mrzí, že nám nevyšlo, no ale prostě tak to chodí. Pak euro proti švýcarskému franku, i tady prostě ty longy mi pořád připadají docela dobrý, já bych teda jako radši prostě vstoupil do toho longu prostě na nižších hodnotách, protože tady vlastně ono to vypadá tak trochu jako, že bychom se tady mohli rolovat, jo, a klidně můžeme se dostat zpátky na 0,9, ale ono zase jako takový rozdíl 0,970, 0,870, jako ono je to jenom 100 bodů, jako, takže zase tak daleko to není, ale celkově teď si myslím, že by mohl tento měnový pár jít na vyšší hodnoty. To mexický peso nějak tady nechci moc probírat, tady jenom zajímavý to, že jsme prorazili tady tohleto minimum. No ale blížíme se teď k tomuhle minimu, který jako je ještě důležitější. Takže pak, když bychom prorazili pod tohleto minimum, no tak se potom vlastně vracíme zpátky prostě až sem. No, takže to je docela zajímavý, ale se mrknu na tu norskou korunu, protože tohle je ten měnový pár, na který jsme taky chvilku koukali. Jo, tady to vypadalo docela pěkně, nejdřív že jakoby do krátké pozice, vyšlo to úplně pěkně, až na to, že pak jsme tady měli tuhle tu velkou prostě bullish outside svíčku a vypadalo to, že prostě prorazíme vejš. No samozřejmě, že se tak nestalo, takže prostě kdyby jsme to bývali drželi, tak by to teďkom byl pěkný profit, no ale prostě co naděláte. No. Jde mi o to, že jsme teďkon prorazili pod tohleto minimum, což je samozřejmě jako bearish signál, no a vlastně tady je docela hodně jako prostoru, jo. Takže kdyby jsme tady měli, nebo jestli máte krátkou pozici, tak to tady vypadá docela dobře, protože prostor tady je, takže by se vyplatilo tu pozici jako neuzavírat z profitu, ale držet jí. Jestli krátkou pozici nemáte, tak zase nechtěl bych odevírat ten short tady, jo. Chtěl bych otevřít ten short trošku vejš, protože když ho otevřete tady a pak se dostaneme zpátky na prostě 8,57, tak zase prostě tady můžeme konsolidovat další 3 týdny, než si to nějak rozmyslí, kterým směrem se to chce vydat. Jo, takže i za riziko toho, že prostě ten pohyb možná přijde hned a když budete čekat na vyšší hodnoty, tak prostě se jich nedočkáte, ale i za cenu toho mi pořád přijde logičtější vstoupit do krátké pozice na vyšší hodnotách, ne za trh. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Budu se těšit na příští týden a jako vždycky držím vám palce. Mějte se hezky, naschle.